Manžela nemůžu ani vystát, je mi odporný. Když mám s ním být v místnosti víc než 10 minut, dostanu vyrážku. Já už takhle dál nemůžu. S těmito slovy se obrátila na svého advokáta navrhovatelka Stružencová. Jedním z hlavních důvodů, proč chce ukončit 17leté manželství, je manželův zdravotní problém. Nadměrná plynatost. Děkuji, posaďte se. Zahajuji dnešní jednání v právní věci o rozvodu manželství a úpravy právních poměrů účastníků jednání Lucie Stružencové a Martina Stružence vůči nezletilým dětem Aleně a Jarmile Stružencové na dobu po rozvodu. Trvá navrhovatelka na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu? Ano, samozřejmě trvám. Přeji si rozvést s manželem. Děkuji. Alena se vdávala už jako 21letá. Kvůli manželově chorobě je zoufalá a s nervy v koncích. Dokonce z toho má kožní alergii. Já se přiznám, že nám to s Luckou moc neklape, ale myslím si, že to je kravina se rozvádět kvůli s prominutím prdu. Jako. Všichni se nás budou koukat jako na blázny, no, ale chce to ona, no, tak co s tím já nedělám. Pane odpůrce, povstaňte prosím. Jaké je vaše stanovisko k návrhu? Souhlasím a chci se taky rozvést. Děkuju, posaďte se prosím. Martin pochází z bohaté rodiny, kde si potrpí na dobré chování. Paradoxně se však právě z něj stalo, mírně řečeno, neslušné prase. Já se za něho stydím. Všude, kam přijdeme do společnosti, všude jenom prdí. Mám z toho i kopřivku. Uvidíte tady u soudu. Taky bude prdět. On to nevydrží. On to nevydrží ani 15 minut. Uvidíte, ucítíte to. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, prosím, předneste svůj návrh. Manželství navrhovatelky je absolutně nefunkční a neplní svou zákonnou funkci. Důvodem je odpůrcova lhostejnost, egocentrismus a nepřizpůsobivost. Ve vztahu zapomíná na přirozené potřeby manželky a soustřeďuje se výhradně na svůj osobní prospěch. Celá situace je o to komplikovanější, že odpůrce má vážný zdravotní problém, který odmítá řešit, což ještě více přispívá k prohlubování manželské krize. Odpůrce trpí už několik let meteorismem neboli nadměrnou plynatostí. Projevy choroby nekontroluje nejen doma před manželkou, ale nedává si pozor ani ve společnosti, čímž pravidelně přivádí navrhovatelku do velmi trapných situací. Odrazilo se to i v jejich intimním životě, už víc než 5 let spí odděleně a navrhovatelka má dokonce na odpůrce kožní alergii, která je psychosomatického původu. Navrhujeme soudu toto manželství z důvodu nepřekonatelného odporu navrhovatelky vůči jejímu manželovi rozvést. Děkuji. Paní navrhovatelko, povstaňte prosím. Vysvětlete blíže soudu, proč jste se obrátila na soud s návrhem na rozvod manželství. Paní soudkyně, já už prostě dál nemůžu. Manžel trpí plynatostí, jak už tady bylo řečeno, a on to nedokáže uhlídat. Já nedokážu s ním dál žít v jedné domácnosti. Mám k němu odpor, nepřekonatelný odpor, protože už to trvá roky a ničí mě to. Dobře, a vysvětlete nám, jak se projevují tyto problémy konkrétně. No, možná ucítíte sami za chvíli tady všichni. On nedokáže koordinovat svěrače. Prostě v naší domácnosti nelze žít. On je zamořený veškerý vzduch. Nemůžeme se dívat na televizi. Paní navrhovatelko, jak to bylo v minulosti? V minulosti to nebylo takové. Dřív jsme chodili do přírody, tam se to asi zřejmě nějak rozptýlilo, bych řekla. Lyžovali jsme, manžel je trenér, takže sportu jsme se věnovali, ale možná v té přírodě to opravdu jsem to nevnímala a určitě ty příznaky nebyly takové, jako jsou dnes. A není to o tom, že se změnila ty? Já? No ano. Já? Tak Jak? já? No já se měním maximálně kvůli tobě, protože už to nevydržím. Já už nemůžu dál.
Vaše rozdílné sociální poměry vás nějak ovlivnily ve vašem manželství, nebo to bylo všecko v pořádku? Jak jste to vnímala v minulosti? Tak ovlivnili. Jako když jsme přišli k jeho rodičům poprvé, tak se ke mně chovali jak nějakým povlu. Ale je Konkretizujte, prosím. Si přišli, jakože já jsem holka z vesnice. A že mě neuznávají a vychovají si ze mě nějakou nobl paní. Když tě pak brali do společnosti, tak to bylo snad asi první setkání, ne? A to si pamatuješ spíš než to dobrý, viď? Ne, dobře uznávám, Martin se mě tenkrát zastával před nimi. Opravdu tenkrát to bylo jiné, jak dnes. Dneska na mě kašle. Dneska na mě totálně kašle. Neví, kdy mám svátek, narozeniny, nic, prostě tam žijeme společně v zamořeném prostředí. Já už tam v podstatě ani dneska nežiju. Já jsem se radši odstěhovala k rodičům, abych měla od svého smraďocha klid. Prosím vás, mírněte se ve svých výrazech. A chtěla bych teď vědět, jestli vám to tehdy dříve nevadilo, tyto problémy v minulosti. Tak víte co, paní soudkyně, seznámili jsme se na střední škole. Byl to krásný chlap. Všichni holky po něm jeli a prostě jsem ho zbalila. A dřív zamilovali jsme se. Byla jsem zamilovaná, tak možná to člověk tak nevnímá. Řekla jste někdy vašemu příteli nebo manželovi, že vám vadí jeho plynatost? Ale samozřejmě, já mu to říkám neustále. Já nikdy jsi mi to konkrétně neřekla. Ale říkám ti to neustále, tak byť je to doktorovi. Já lžu? Ne, ano, k doktorovi jsme spolu chodili, no, ale nebyl to hlavní problém. No, protože jsem tě tam několik let nutila, abys tam chodil. Dobře, samozřejmě, tak... je to ostuda, je to strašná ostuda. Já se snažím v práci budovat si kariéru. Nelze to, vemu ho na nějaký společenský večírek při přípitku, on si tam prdne. Já nevím, on to snad dělá schválně. Mám tomu rozumět, že vaše manželství se točí pouze kolem zažívacího traktu? Ano, dá se to tak naše manželství stojí za prd. S prominutím. Konkretizujte dále. No, není co konkretizovat, prostě mi dělá ostudu, kudy chodí, že jo, protože nekontrolovaně opravdu prdí. Nepřikládáte vašemu nebo zdravotnímu stavu vašeho manžela příliš velkou důležitost? Není to zveličené z vaší strany? Zveličené, ono jako kdokoliv tady z vás, zkuste si žít s něčím takovým, prostě doma máte smrad, projdete samý prdy, nemůžete si to vzít do společnosti, protože se za to stydíte, prostě děláme ostudu, znemožňuješ mě v práci. Ty mě znemožňuješ v práci, se mě si dělají všechny legraci. Je to kvůli tobě všechno. Když si z vás všichni dělají legraci nebo dělali v minulosti, jak se k tomu choval odpůrce, jak se k tomu stavěl? Já mám pocit, že on to dělá schválně. Když jsem ho vždycky někam vzala, tak se uprnul, kdyby se aspoň odešel někam na záchod. A chcete říct, že to tak bylo pokaždé? No, já myslím, že jo. Já myslím, že to dělá schválně. Jako určitě díl jak 4 hodinu nevydrží. To ani tento soudní proces nevydrží. Přemýšlela jste o tom, jaký by mohl mít dopad rozvod na vaše děti? No, určitě pozitivní. Jako pozitivní? No tak mám 2 dcery a určitě jsem pro ně lepší výchovný vzor, jak můj muž. No a když tě ani nevidí, že jsi od rána do večera v práci. Kdo je vozí do školy? A kdo tady vydělává peníze? No, ty jasně. máš... Já nevydělávám nic, viď? No, jednou za Jasný, Vánoce. Rozhodně. Vy jste přesvědčena, že byste byla schopná v současné situaci vychovávat sama děti? A samozřejmě, největším problémem je tady manžel, který neustále prdí a vlastně vyvolává u nás v bytě vlastně neustále napětí. Chci říct, že ten konflikt je o prdu, jo? Jenom o prdu. Samozřejmě. Kdyby tam neprděli klid. Já bych teď chtěla vědět, jak se k tomu v uvozovkách prdění staví vaše děti. Jak to na ně působí? No právě o to mám strach. Jsou to dívky a když je bude vychovávat takovýhle buran, jak se budou chovat v dospělosti? Mírněte se ve výrazech, děkuju, jste u soudu. Ale prostě podle mého názoru je nevhodný výchovný prvek člověk, který nedokáže kontrolovat svou stolici a plyny. Chci vědět, jestli pro vaše děti to prdění v uvozovkách tedy je tak závažný problém jako pro vás. No,
Vyvolává to samozřejmě v naší domácnosti konflikty, neustálé konflikty, protože já opravdu mám dnes už alergii na to žít s ním v jednom bytě, v jedné domácnosti. Jarce, ani Alence to nevadí, to je zajímavý. Protože je malá, ale bohužel jí to nevadí a až vyroste, tak jí to vadit nebude a třeba bude dělat to samý, co ty. A rozhodně, tak pokud bude mít moje dispozice, no tak co může dělat, že jo? No tak chudák holka, kdo si ji pak veme? Uvědomuješ si to? No, aspoň někdo, kdo ji bude mít rád, takovou, jaká je. No tak to ti bude viset dlouho na krku teda. Paní navrhovatelko, můžete mi něco říct k vašim problémům? Co to s vámi způsobuje? Ta plynatost manžela? Ano, povídejte. No já z toho mám samozřejmě taky zdravotní problémy. Já mám tady vyrážku, vždycky, když se rozčílím na něj, tak se mi tady, mám to prý psychosomatické. Můžeme to u soudu rozumět, že jsou to, jak jste řekla, již psychosomatické problémy. Ano, říkám to dobře, psychosomatické problémy. Psychosomatické, já to mám potvrzené od lékaře. Ještě se vás zeptám, než přidám slovo právní zástupkyni. Zajímá mě, jestli mě dokážete vyjmenovat 3 hlavní důvody, proč vám vadí zdravotní stav manžela, tedy plynatost. Dělá ostudu, smrdí, prdí, je mi nechutný, odporný, stydím se s nimi do společnosti, chová se jako burán, má blbý vtipy. To už jsme u 8 minimálně a určitě bych se vzpomněla. No, děkuji vám. Blbý vtipy nevadily, viď? Děkuji vám, posaďte se. Paní právní zástupkyně, můžete se prosím vyjádřit k návrhu na rozvod manželství? Vážený súd, na ukončenie manželstva trvá aj môj klient. Správanie navrhovateľky sa totiž nejakým spôsobom nezlučuje s jeho predstavami o harmonickom súžití. Navrhovateľka má vážne psychické problémy, ktoré dlhodobo nerieši a ktoré sa evidentne čoraz viac zhoršujú. Namiesto toho, aby sa sústredila na vlastné ťažkosti, odvádza pozornosť na manželové zdravotné komplikácie. Jeho pomerne bežné problémy s nadmernou plynatosťou nafúkla do extrémov. Pritom však zabudla spomenúť svoje agresívne správanie a hysterické záchvaty. Ďakujem. Pane odpůrce, prosím povstaňte. Chtěla bych vědět, abyste nám něco řekl k tomu návrhu svými vlastními slovy. Jak se k tomu vy teď stavíte? No já svým způsobem nemám k tomu co říct. Já si myslím, že se trošku zbláznila moje žena. No dovol? Ne, vždycky byla kariéristka, chtěla udělat nějakou kariéru, ale myslím si, že si vzala toho víc, než by unesla. No, a hlavní problémy si myslím není moje plynatost, ale její nezdary v práci. No dovol, já mám nezdary v práci? Já jsem sportovec, já všechno beru jen sportovně. Díky tobě mám nezdary v práci, protože se mi všichni posmívají, co to mám za... Určitě kvůli tomu. Za všechno můžu já, odpůrce. Ano. Pane odpůrce, myslíte si, že tyhle věci, které tady jmenujeme, to znamená plynatost, psychické problémy vaší manželky a tak dále, že to všechno je vůči vám neopodstatněné? No, jak už jsem řekl, myslím si, že hlavní důvod malženštiny psychických problémů je její práce a ne moje prdy s prominutím. Takže máte pocit, že to, co se tady děje mezi vámi, že není způsobeno vaším zdravotním stavem, ale že to je způsobeno tím, že paní přílišně pracuje, že je přetažená takzvaně psychicky. Rozhodně. A jak se tváříte na to přetažení? No, z čeho je to způsobeno? Jenom z té práce, nebo si myslíte, že na tom máte taky nějakou vinu vy? Tak vždycky, když se vrací z práce pozdě v noci, tak je podrážděná, nervózní. Když jsem měl třeba, ale když jsem měl třeba jako snahu se s tebou promluvit, tak kdy? Miláčku, ty jsi asi na to zapomněl. Kdy? Pokaždé, když přijdeš večer z práce a zeptám si, jak bylo v práci, tak ty na mě se podíváš takovým pohledem, že radši se jdu koukat na televizi. A nebudu radši... Já se mluvám, já k tomu nemám co říct, jako mám zdravotní problémy, to tady víme všichni, můžeme to furt do kolečka obmílat, ale není to hlavní důvod k tomu, že se necháme rozvést. To teda... No to teda je. Sociální problémy, které jste měli předtím rozdílné, se teď nějak tak vystupňovaly, že se, dejme tomu, vaše paní dostává na stejnou hranici nebo na vyšší hranici, než jste, dejme tomu, sociálně vy. Myslíte si, že teď ten problém už není? Ne, tak samozřejmě, když jsem seznámil rodiče, tak nebyli úplně nadšený, že si beru holku z vesnice, ale pak si na ní zvykli, měli rádi, brali do společnosti. Myslím si, že se jí to zalíbilo víc, než je zdrávo a
šla jim jako naproti a pro mě tyhle ty věci nejsou, pro mě to jsou snoby, povrchní Takže lidi. v minulosti bylo vaše soužití bezproblémové? Já si myslím, jo. Když jsme byli mladší, tak jsme jezdili na výlety, jezdili jsme s partou, jezdili jsme na lyže, byla sranda, všechno možný. No, takže žádný problémy v manželství nebo na začátku manželství opravdu nějak neregistruju. A kdy jste si začal uvědomovat, že jsou mezi váma nějaké neshody? No, já jsem si jich ani nějak nevšímal, ale myslím si, že na začátku, když se nám narodila Jaruška a Lenka, všechno bylo v pořádku, byli jsme šťastná rodina, chtěl jsem, aby to taky zůstalo na pořád. Vůbec jsem neviděl důvod v tom, že by to mělo končit. No, už to mělo skončit dávno. No a tak asi v té době si byla taky spokojená, ne? Nebo chceš mi říct, jestli nebyla spokojená? Pane odpůrce, kdy se začaly vaše problémy vyostřovat? Konkrétně, jestli si vzpomínáte. Já si myslím, že to začalo potom, když děti trošku odrostly a manželka začala chodit do společnosti, nutila mě, ať chodím s ní, divadla, večeře s těma přiblbejma kamarádičkama, který tlachají bomoť. Ano. Fazole, čočku, ještě si to do těch prdů prostě. Protože jsem byl na tréninku, neměl jsem s sebou nic jiného k jídlu a protože tam měli jenom tuhle tu polívku, já jsem si ji dal. Víš, že to bylo na schvál. Nedělal jsem to na schvál. Ty víš, že to jíst nemáš. To je dobrá, takže si představte, jdu z tréninku, mám hlad, nic nemám k jídlu, protože mi manželka nic nepřipraví, mám tam možnosti si dát jenom tu jednu polívku, tak si ji dám. Stalo se něco? Bavíme se furt jenom o tom prdu. No, jak vaše manželka reagovala na vaše nepodstatné přístupy k tomu jídlu? Tak... Že jste nejedl správně, co byste měli jíst. Jak na to reagovala nebo reaguje? Já vám chápu, já se rozumím, já jsem se snažil samozřejmě. Mě zajímá, jestli berete v potaz to, že vaší manželce vadí, že vy se nestaráte o sebe, co se týká jídla a zdravotní stránky. Odpovězte. Konkrétně. Pod nátlakem manželky jsem vyhledal lékařskou pomoc, našli mi extrémní nadýmavost, dostal jsem nějaký medikamenty, začal jsem brát prášky. Vy jste sám necítil, že byste měl lékaře vyhledat sám? Vy jste musel čekat, až vám to řekne vaše paní? No, tak vzhledem k tomu, že ten problém vlastně tím ulevením si jako zmizí, tak nejsem chlap, abych bral miliony prášků kvůli prdu, jako s prominutím. Dobře, a teď mi řekněte, jestli teď jíte nějaké prášky nebo ne. Jíte tu medikaci, kterou vám lékař předepsal? Tak teď momentálně ne. Tak žijeme odděleně 5 let, jako... Ne, já se vás ptám ještě jednou, jestli jíte léky, které vám předepsal lékař. Nyní ne. A jak dlouho je nejíte, víte to? Nejsem si vědom, nevím, netuším. Jaký máte důvod k tomu, že ty léky nejíte? Tak samozřejmě, jako nejsem smrtelně nemocnej. Já jsem dostal léku, protože jako jsi burán, je ti to úplně jedno. Jak burán? Jsem ti úplně jedno. O čem to mluvíš? No naše soužití je jsem smrtelně nemocnej, abych bral milion léků od rána do večera, to není pravda. Paní navrhovatelka vás upozorňovala na to, že jí záleží na tom, abyste ty léky jedl. Říkala vám to nebo ne? Tak... Hlídala mě samozřejmě, ale vzhledem k tomu, že odcházela do práce ráno, dřív já jsem dcery vezl do školy, takže jsem vlastně nestíhal samozřejmě v tomhletom tempu myslet ještě na nějaký prášky. Nezlobte se na mě, jako mohu tomu rozumět tak, že dejme tomu ty prášky jste nejedl, protože jste nestíhal, anebo protože to byla vaše vlastní pohodlnost? Obojí asi zároveň, nevím. Že vám nezáleží na tom, co si o vás myslí rodina, děti a manželka. Ale mně záleží, co si o mě myslí moje manželka a moje rodina, ale není to v tom, jestli prdím málo nebo hodně snad. Dobře, odpovězte mi, jak si myslíte, že vám záleží na rodině? Záleží mi na rodině. Ale jak? Velmi. Moc. Teď ji rozvracíš. Kvůli čemu ji rozvracím? No kvůli svým prdům. Kvůli tomu, že neberu prášky? No samozřejmě, protože se nekontroluješ, neděláš si vůbec nic. Já jsem úplně na nervy. A ty kamarádičci, to je všechno v pořádku, jo? No. Bohužel. A ty jsou už skvělí lidi. Skvělí. No, samozřejmě. Ano. Pardon. Pane odpůrce, máte ještě jiné zdravotní problémy nebo pouze větry? Nadýmání. No, myslím, že máme jenom tu extrémní plynatost, jmenuje se to, myslím, meteorismus. Mám to za příčiní, že mám nějakou špatnou mikrofloru v žaludku. Nejsem lékař, nevím přesně odborný termíny, ale a ještě něco se žlučníkem malinko. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte otázky na odpůrce? Ano, mám, děkuji.
Pane odpůrce, kdy má vaše manželka narozeniny? Myslím, že v No, já si nejsem úplně jistý, ale mám to v upomínce samozřejmě. A například svátek nebo výročí svatby? Jsem blbec na čísla. No, jak je to úplně jedno? No, tak to přiznej. Mám to v diáři, tak... Jak je to jedno? Někdy jsem to ovšem možná Nedělej jako tady ze sebe, jak děláš... No tak jinak, kdy jste naposledy překvapil vaši manželku nějakým dárkem? No, já myslím, tak přesně si nevzpomenu kdy, ale několikrát jsem mi volal, že ji vytáhnu někam na svah, že pojedeme do Alp lyžovat, ale nechtěla. Kromě teda lyžování, jak jinak jí projevujete náklonnost? Tak mám ji po těch letech rád a snažím se jí někdy nějak překvapit, tak udělám někdy čaj nebo... Ale ne, tak udělám někdy čaj nebo kafe, já nevím, možná bych přijel na něco lepšího, ale... A myslíte, že je to dostačující? No, myslím, že se snažím. Vám nevadí, že vaše komunikace je pořád menší a menší, až se tak nějak dostala na bod mrazu? Vadí. Samozřejmě, že mi to vadí a snažím se s tím něco dělat. A co s tím například děláte? Snažím se být jako smírný, jako všechno házím tak jako trošku do humoru. Hysterický výlevy, to... Dovol? Nerad bych se tady o tom... Dobře, tak o ničem jiném. Vy prý rád žartujete, je to tak? No, trošku. A je i vaše manželka tématem vašich vtipů? Tak někdy, tak to znáte, ne? V tom manželství to tak jako normálně funguje, ale tak dělám si legraci sám ze sebe, ale i z ní, no tak někdy řeknu... Ty moje malá špagetko, ty jsi s nám zase vytáhla a tak, no ale to je normální, ne? Jako vás by to neuráželo? A vaše manželka oceňuje tenhle druh humoru? Tak, no je takovej studený příčumák, Dovol? moc. Dovol, ty jsi burán, trapný ještě ano, k tomu. Tak samozřejmě. když to neoceňuje manželka, co vaše okolí také se baví vašim vtipům? Jo, tak myslím, že záleží jaká společnost, ale myslím, že nějakou společnost umím rozesmát. Sedá, co ty tvý bůra někam už. A tak, jo, takže myslím, že jo. Dobře, a vy si myslíte, že jste dobrý vzor pro vaše děti? Myslím si to, ano. Ale etiketa, slušné vychování, to vám nic neříká. Přijďte etiketu, že vím, jaký příbor mám použít. Já si myslím, že morálka, nějaký takovýhle ty výchovní věci by měly být o tom, jaký ten člověk snad je. A měl by těm dětem přenášet jako dobré vlastnosti. Ty bys jim opravdu přenes. Výchovný vzor. Ano, samozřejmě, slušnost. Ano, slušnost. Ano, a komunikaci, normální slušné komunikaci. chování, slušné vystupování. Ano, bez hysterie. Prdy. Ano, bez buranství, největší. Děkuji, já nemám víc otázek. Příklad jak... No, Děkuji. Paní právní zástupkyně, máte nějaké otázky? Áno, mám na pani navrhovateľku, ak by som teda mohla. Môžem vás poprosiť. Pani navrhovateľka, my sme tu teda veľmi výdatne podiskutovali o zdravotnom stave môjho mandanta a mňa by zaujímalo, aký je váš zdravotný stav. Ako sa hodnotíte, ako sa cítite? No strašně s ním, samozřejmě. To říkám, je to... Mám už alergii na to, já už nemůžu. Já mám i kožní alergie, je to všechno psychosomatické, je to díky jeho prdům. Áno, myslím, že by sme sa mali pristaviť pri tej psychosomatike, respektíve pri tej psychike, pretože nehnevajte sa, nie som lekár, ale len nejaký čas vás teraz sledujem. Vy máte sklony k afektívnemu správaniu, vaša motorika je zjavne nepokojná. Evidentne teda vaša psychika nie je celkom v poriadku. Ale tak kvůli němu. Tak kvůli němu, on mě vytáčí do nepříčetnosti, prostě doma neustále prdí, neustále si dělá blbý vtípky. Viete čo, ale sústavne opakujete to isté dokola a je to svojím spôsobom už detinské. Takže skúsme sa porozprávať o tom, či nemôžu byť aj nejaké ďalšie faktory, ktoré ovplyvňujú váš nie celkom pozitívny súčasný psychický zdravotný stav. Napríklad vaša práca, vaše enormné pracovné tempo. Nemôže sa i to podpisovať pod to, že sa tu neviete kontrolovať, že máte nejakú koprivku alebo teda nejaké alergické prejavy? Kdybych neměla jeho doma, kdyby on byl v práci a nikdo tam neprdel, tak jsem radši doma já, samozřejmě. Dobre, ale nemohli ste to zobrať napríklad z takého konca, lebo ono sa to veľmi dobre rozpráva, čo má spraviť ten druhý. Ale čo ste preto spravili vy? Neskúsili ste napríklad zmierniť to vaše pracovné tempo? Či by sa, povedzme, vaša psychika neupravila? Já jsem v práci opravdu jenom kvůli tomu, abych se zbavila v podstatě manžela. Abych nebyla s ním doma v jednom kontaktu, protože mám opravdu čiže nič ste nespravili preto, aby ste zmiernili pracovné tempo a teda nejakým spôsobom uľavili svojim nervom, zrejme ťažko skúšaným prácou. Spýtam sa vás na ďalšiu vec. Vy ste niekoľkokrát akcentovali, že môj mandant je tak
ľahostajný, že dokonca ani teda nechodí k tomu lekárovi, nelieči sa, nerieši teda tento svoj zdravotný problém, ktorý má. Ale ja sa pýtam, čo ste spravili vy pre vaše zdravie, psychické zdravie? Vy ste boli u lekára, vy ste niečo riešili? Já vyřeším svou kopřivku tím, že nás rozvedete a manžel se odstěhuje pryč. Ja sa pýtam, pokiaľ máte tú drzosť obviňovať môjho mandanta z ľahostajnosti vo vašom vzájomnom vzťahu a čo sa má prejavovať tým, že teda nechodí k lekárovi, hoci má nejaký, ani by som nepovedal, že zdravotný problém, ale možno istý menší spoločenský handicap, tak ak jeho obviňujete, pýtam sa, čo ste spravili vy s vašimi podsuchanými nervami? Vy ste boli u lekára? Vy ste spravili niečo preto, aby sa váš vzťah manželský stabilizoval? Ale ja som naprosto v pořádku. Vy ste naprosto v pořádku. Tak mi prosím vás povedzte, ako je to u vás v rodine. Má niekto u vás nejaké psychické problémy? Psychické problémy. Tetička a babička trpí maniou, depresí, ale... Tetička, babička a pokiaľ viem aj mamička, to sú všetko ženy v priamej línii. Ale... Vy si uvedomujete, pani navrhovateľka, že pokiaľ v priamej línii majú vaše ženy v rodine psychické problémy a psychické diagnózy, podotýkam, že vy máte predispozíciu mať takisto psychické problémy? Ale... Deprese má dneska každý. Lenže vaša depresia alebo vaša nejaká afektívnosť, ktorá je úplne zrejmá, má bohužiaľ aj tú stránku veci, že ste agresívna. Je to tak? Správate sa agresívne? Vy sa nesprávate agresívne? Mám vám ukázať zuby na krku môjho mandanta, čo ste ho dohrízli? Prosím vás pekne, to je prejav čoho? Vašej mieromilovnej povahy? Ja som naprosto v klidu. No možno teraz ste pod nejakými sedatívami, ale je pravda, že ste ho napadli? Odpovedzte mi na priamu otázku. Napadli ste ho, uhryzli ste ho? Šel kolem mňa a upetl si. A to je dôvod, aby ste ho hryzli do krku. Ďalej ste po ňom hodili žehličku. To ste spravili prečo? Tak som žehlila. Vidíte, že som doma. Žehlila jsem, šel kolem mě. Upetl si. Vám to príde vtipné? No nemá to dělat, ví to, říkám to dokola. Vy ste o jeho hlavu rozbili fľašu, aj to vám príde vtipné? Vy ste jeho hlavu otrieskali o pračku, do ktorej nakladal prádlo. Aj to vám príde vtipné? A táto poza, ktorú tu predvádzate, to vám tiež príde vtipné? Vy si myslíte, že je to zaujímavé? Vy si uvedomujete, že pokiaľ na človeka zaútočíte s fľašou v ruke, že sa to môže považovať aj z trestnoprávneho hľadiska za útok, ktorý by mohol byť považovaný za útok so zbraňou? Nebyť tolerancie môjho mandanta, tak vy dnes máte oveľa väčšie problémy, ako sú tie vaše manželské. Nemá prieť, ja už z toho proste nemôžu. A boli ste u nejakého lekára, povedzme psychologa, vzťahového terapeuta? Boli ste sa s niekým rozprávať o vašom vzťahu? Vy tu stále riešite nejaké prdy, prepáčte teda ten výraz, ale vy tu máte oveľa väčší problém. Vy nekomunikujete s mojim mandantom, vy nie ste schopná sa riadnym spôsobom alebo normálnym spôsobom porozprávať o vašom vzťahu, o vašej rodine a riešite tu takúto banalitu, takúto nezmyselnosť. Advokátko, to není žádná banalita, prostě nám by asi prospělo, kdyby tento soud proběhl. Viete, čo by vám prospelo, keby ste sa pozreli, ako žijú iné rodiny a aké riešia problémy, a nie takéto s prepáčením nezmyselnosti. Dobre, prejdeme k ďalšej kapitole. Evidentne proste máte úplne pomylené hodnoty a úplne pomylené to, čo máme považovať za problémy v rodine. Poďme teraz k tým vašim dcéram. Vy tvrdíte, že ich chcete do svojej starostlivosti, ale úprimne. Kto k nim má lepší vzťah? Môj mandant alebo vy? Poslední dobou jsou víc v kontaktu s manželem. A Ale... prečo? Pretože ste opustili spoločnú domácnosť. S kým sa viacej rozprávajú vaše dcery? S mojím mandantom. Ale je to pár týdnů. Ja už zase nemohla vydržať. No, je to niekoľko mesiacov a nehnevajte sa, pokiaľ by ste boli taká vzorná matka, za akú sa snažíte prezentovať, tak predsa neopustíte vlastné deti. Nie? Ale neopustila, jen chodím spát jinam. A teď se tě bojej. Jak to? Teď se tě boje. Mně se bojí? No samozřejmě, no, protože mám alergii na tebe, že jo? Kdyby měl alergii na tebe, tak se mě nebojí. Asi vám uniklo, čo som pred chvíľou povedala. Vy útočíte na môjho mandanta, fyzicky mu ubližujete a vaše dcery majú z vás strach. Oni to nevideli. Prosím? Oni to videli. Pani navrhovateľka, videli vašu agresiu, vidia vaše správanie. Takže ak sa ideme rozprávať o tom, kto je pre deti lepším vzorom, tak prepáčte, radšej prdiaci otec ako agresívna a zlá matka. Z mojej strany je to všetko. Ďakujem. Jednání nyní pokračuje výslechem svědků. Soud předvolává Simonu Haškovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání?
Jsem praktickou lékařkou manželů Stružencových. Za všechno může Martin. Kdyby nebyl ke všemu tak naprosto lhostejný, tak by to mohlo dopadnout úplně jinak. Co má ženská z takového muže? Ať je rozvedou a bude pokoj. Co nám můžete říct o diagnoze odpůrce? Jeho diagnóza se jmenuje meteorismus. Laicky řečeno nadměrná plynatost. Ale problémy jeho, ze kterých to pramení, jsou velmi prozaické. Má problémy se žlučníkem. Co to konkrétně znamená z lékařského hlediska vašeho? No, má několik žlučníkových kamenů, což má... Cítíte to? Cítíte to, paní soudkyně? Prosím, pokračujte. Vyslýcháme teď svědka. Prosím, pokračujte, paní svědkyně. Má žlučníkové kameny, což má vliv na jeho nadměrnou plynatost a také má problémy se střevní mikroflórou ve tlustém střevě. Ale myslím si, že současná medicína může tento problém velmi jednoduše vyřešit podáváním léků a úpravou jídelníčku. Pokud by tedy pan Martin chtěl. Můžeme tedy tomu rozumět tak, že odpůrce tedy svoji diagnózu zanedbává? No, velmi zanedbává. Navštěvoval vás odpůrce pravidelně v minulých letech? Pravidelně, to se říct nedá, byl několikrát u mě v ordinaci a stěžoval si na bolesti oblasti břišní dutiny a když jsem se ho zeptala, co předtím jedl, řekl, že čočku a pražené pistácie. Takže i přesto, že pan odpůrce ví, co může jíst a nemůže, tak to zanedbává. Ano, Říkám naprosto. to dobře? Ano. Máte zkušenosti s tím, že meteorismus ovlivní i společenský život jedince? Mám několik pacientů, kteří trpěli touto diagnózou a raději byli doma, než aby chodili do společnosti, kde by se jim nějaká ta nehoda přihodila. Mohu tomu rozumět tak, že to vlastně ovlivňuje nejen společenský život, ale třeba i pracovní život nebo postoj k životu, že ten pacient je třeba apatický, nemá náladu a tak dále? Jistě, samozřejmě, protože je naprosto izolován, což se o panu Martinovi říct v žádném případě nedá, protože on do společnosti chodil a jeho nehody, které se mu stávaly, považoval za vtipné a vystavoval paní Lucii velmi nepříjemným konfrontacím ze stran jejich přátel. Ale já jsem tam chodil, protože jsem tam musel, protože mě tam donutila jít. No. Takže myslíte si, že to, že pán má tyto problémy meteorismu, nadýmání větrů, ovlivňuje společenský život celé rodiny? Samozřejmě. A ovlivňuje to jak psychiku odpůrce, tak psychiku navrhovatelky? Jistě. Nejenom psychiku, ale paní Lucie začala mít i problémy, co se týká zdravotních. Měla vyrážku a po konzultaci s odbornými lékaři, jako byl dermatovenerolog nebo psycholog, po případě alergolog, se shodli na tom, že je všechno psychosomatického původu, protože nedokáže být v jedné místnosti se svým manželem. Čili paní navrhovatelka má vlastně problémy jak psychické, tak fyzické, a to několikerého druhu. Ano. Vy jako lékařka byste dokázala říct svůj názor, jak by se tento problém mezi těmito dvěma partnery dal vyřešit? No, my jsme ho s paní Lucí už řešit začali a asi před 3 měsíci jsem jí navrhla, aby zašla k psychologovi, což ona učinila a psycholog řekl, že problémy, které má, které vycházejí i z toho, v jakém traumatu se nachází ve svém manželství, se dá vybruslit tím, že bude navštěvovat pravidelně jeho sezení, že se dají tyto problémy potlačit. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, prosím, pokračujte ve výslechu svědka. Ano, děkuji. Paní svědkyně, znáte manžele Stružencovi jenom jako pacienty? Ne,
za tu dobu, co mě Lucie navštěvuje, jsme se stali v podstatě kamarádkami. A jak vnímáte jejich partnerskou krizi vy? Já si myslím, že rozvod je to nejlepší řešení, protože pan Martin je egocentrický hulvát, který myslí pouze na sebe, rozhodně ne na své okolí, natož na svoji ženu. Už nemám co dodat, děkuji. Soud pokračuje výslechem dalšího svědka. Soud předvolává svědka Jaroslava Petruchu. Dobrý den. Pane svědku, v jakém jste vztahu k účastníkům jednání? Já jsem Martinův kolega a velice dobrý kamarád. Já bych s takovou ženou nebyl ani minutu. Neustále svými pánty mele a mele. Obdivuju Martina, že s ní byl 17 let. Podle vašeho názoru je možné, že by se upravil vztah mezi navrhovatelkou a odpůrcem? Tak, Martin je takový beran a svým způsobem mají tak trochu rád. No ale řeknu vám, paní soudkyně, Lucie je hysterická žena. A to se nechám líbit. jako za ty Prosím, své scény... bez invektiv, ano. No, chtěl jsem říct, prostě nechovala se k Martinovi nějak hezky a prostě... Dobře. Ona na něho neustále křičela, byla podrážděná. Kdy se navrhovatelka ve svém chování vůči odpůrci změnila? No, nebylo to ze dne na den. Předtím s námi jezdila lyžovat. Na chatě byla veselá zábava, bavili jsme se. Pane svědku, přejdeme k meritu věci. Kdy se podle vás navrhovatelka změnila? No, potom, co přešla do jiné práce, vlastně postupem času se s ní stala velká dáma, kupovala si drahé voňavky, chodila v Nobel šatičkách. Dokonce Martinovi kupovala i takové frajerské šaty a kolínské a kdo ví co ještě. No ale Martin ten vlastně raději chodil ve sportovním, teď je to sportovec. Dobře, hlavně... a když mezi nimi nastaly tyto problémy, snažili se to oba účastníci nějak řešit? No neschody. Martin je takový kliďas, s nikým se nehádá, dokonce i s Lucí v celku dobře vycházel, neměl na ní vysoké nároky. Ale to stále pořád ona, stále něco řešila. A jaké problémy měla navrhovatelka s odpůrcem? Co tedy řešili konkrétně? Ale tak chtěla si ho držet na řetězu. A Martin je takový dobrák, on každému rád pomůže. I o děti se velice dobře stará. No ale prostě má za ženu takovou hysterku, no, tak je to chudák, no, chtěl to sám. Paní právní zástupkyně, můžete teď vyslechnout svědka. Ano, děkuji. Pane svědku, vy jste stále svobodný, je to tak? Nechápu, kam tím míříte, ale ano, jsem. Výborně. A můžete nám říci, co vadilo vašim bývalým přítelkyním? Jo, aha, takhle. No, tak jsem bordelář, no a moje princezničky chtěli neustále, aby jsem po sobě uklízel a to se mi nechtělo, no, tak jsem je poslal k vodě a by jsem si neničil svoje nervy. Takže vrána k vráně se dá? Jak to myslíte? No vy jste nepořádný, bez hlubších morálních zásad a odpůrce je úplně stejný. Nevadí mu ulevit si ve společnosti, ještě se tomu směje, strašně baví, no. Tak děkuji, nemám víc otázek. Paní právní zástupkyně, máte vy nějaké otázky na svědka? Áno, samozrejme mám, ďakujem za slovo. Pán svedok, k vám sa niekedy pani navrhovateľka správala agresívne? No ano, určitě. Dostal jsem od ní jednou takovou facku. Chtěl jsem mi to oplatit, ale já ženy nemlátím. Prosím vás pekne, a čo také strašné sa stalo, že pani navrhovateľka sa nekontrolovala a vás cudziemu človeku dala facku? Ale to byla taková banalita.
Prostě s Martinem jsem se vsadil, jestli dokáže vykrkat celé své jméno a příjmení. Tak za normálnych okolností v normálnej spoločnosti je to zábavné. Ja myslím, že sa môžu na tom ľudia pobaviť a nie sa kvôli tomu biť. No a celkovo teda, aj ste tu už niečo naznačili, sa teda správala navrhovateľka v spoločnosti k môjmu mandantovi ako? No, chovala se k němu jako čert. Prostě měl s ní doma peklo. I v tom pekle by vévodila. Prostě podle mě je narušená, nemá to v hlavě v pořádku. Jinak by se takhle nechovala. A já jsem Martinovi říkal, vemi psychiatrovi, ať se na ní podívá, třeba patří do Bohnic. Áno, čiže nie je to len problém môjho mandanta, že sa údajne nevie správať v spoločnosti. Ani pani navrhovateľka nie je zrovna vzorom v tomto smere. Z mojej strany to všetko ďakujem. Soud předvolává kolizní opatrovnici paní Anu Pokornou. Dobrý den. Dobrý den. Prozkoumala jste poměry této rodině? Ano, absolvovala jsem 3 návštěvy v rodině Stružencových, 2krát po domluvě a jednou jsem přišla neohlášeně. Jaká jsou vaše zjištění? Děti se s navrhovatelkou nebo během mé návštěvy k navrhovatelce chovaly velice přirozeně. Je vidět, že mladší Alenka má k navrhovatelce lepší vztah než starší Jarmila. Je tam ale cítit jisté problémy v komunikaci. A čemu to připisujete? Myslím, že je tam cítit určitý odstup dětí od navrhovatelky a myslím, že to souvisí s tím, že navrhovatelka nyní nepobývá tak často v bydlišti. Navrhovatelka se sice stará o své děti, to znamená, že se zajímá o jejich školské výsledky, o to, jaký mají vztahy s kamarády, ale myslím, že se momentálně víceméně stará o svůj osobní problém, o svůj psychický stav. Je poměrně labilní a velice lehce impulzivní a dovolím si říct, že její psychický stav není moc dobrý a myslím, že si není úplně jistá v kramflecích. Jaký vztah mají děti k otci? Děti mají otce velice rádi, cítí v něm oporu a zázemí. Odpůrce s nimi tráví veškerý svůj volný čas, připravuje je do školy. Myslím, že tady je vidět ten krásný vztah otce a dcer. A myslíte, že materiálně by to odpůrce zvládnul starat se o ty děti? Určitě. Odpůrce je zaměstnaný, má průměrný plat. Myslím, že ten plat vyhovuje dostatečně na to, aby se staral o sebe a o svoje 2 dcery. Kromě bytu, který má s manželkou, tak vlastně ještě 2 bytové jednotky, které nyní pronajímá, takže si myslím, že bytová otázka není vůbec problém. Děkuji a řekněte nám, jaké jsou vaše doporučení. Doporučuji soudu a neváhám se to říct nahlas a bez jakýhokoliv omezení, že pan odpůrce by měl mít děti ve své péči. Tady největším důvodem vidím psychickou labilitu navrhovatelky a zřejmou snahu obou dětí trávit veškerý svůj volný čas s otcem. Výživné navrhují ve výši 5 000 korun na každou z dcer měsíčně. Děkuji vám. Můžete se posadit. Jak rozhodne soudkyně Barbara dnes? Dozvíte se už za chvíli. Nepřepínejte. Povstaňte, prosím. Soud vyhlašuje rozsudek jménem České republiky. Manželství Lucie Stružencové a odpůrce Stružence se rozvádí. Nezletilé dcery Alena a Jarmila Stružencová se svěřují do osobní péče otce, který je bude zároveň zastupovat a spravovat jejich majetek. Matka je povinna přispívat na výživné ve výšce 5 000 korun na nezletilou Alenu a 5 000 korun na nezletilou Jarmilu měsíčně do 15. dne kalendářního měsíce k rukám otce. Soud skončil. Můžete se rozejít. Já si počnu bez svých holčiček. Dám se rychle nějak dokupy a požádám nový soud, aby mi svěřili zpátky do péče. Přiznám se, že mi je Lucky líto. No, tak teď bude sama
bude to s ní čím dál tím horší. No, ale ona to chtěla. Lucie Stružencová po rozvodu přerušila všechny kontakty s ex-manželem. Věnuje se své kariéře. Při navazování nových známostí je mimořádně opatrná. Martin Struženec je vzorným otcem. Jeho vztah s dcerami se ještě prohloubil. Poslední měsíc se však o ně starají prarodiče. Skončil v nemocnici se žlučníkovým záchvatem poté, co snědl pečený bůček. Tečně ochučené a už vás bere jako